Vašku, přines někoho do studiu. Ne, nepřines, bude sranda. Natáčím vás. Ty jsi kámoš. Ty budeš youtuber. Přibliž se ho ještě. Já. OK. Ale nemusel se už tam. Počká, tady. Takhle se je tady. Dobrý. Počkat. A přibliž se ho trošku. Počkat. Tak se ho přibliž. Ne, tady ty 12. Jsou hodný. A takhle se ho natáčí. Hej, ten týpek natáčí, já se mu taky Natáčím tě. Ze zadu. Ne, nebojte se. Pojď nahraj. Pojď, jdeme. Jedna. Ty jsi tak blízko. Třešnička na dosku. Tak pojď, Fando, pojď. Fanda jde do záběru. Natáčej je natáčej. Budeš na plně. Budeš na plně, budeš na plně, budeš na plně. Slenderman. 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 To přeskočit. Zaběž. Co? Se zaběž, co se bude skákat. A dáma to přeskočit. My jsme takový retardy. A to akorát z tebe nezabiju, protože nejsem taky retardis jako ty. Já to nezvednu, víš. Už nezvedíš. Natáčím už. Já to nezvednu. Fando. Já natáčím 2 minuty. Ty půjď kamerou, nenatáčej to na mě. Ne, chovoj! Pojď se mi nějaký problém. Jo, to má. To má. Co si máš, že jsem si... Pojď mi to říct, ty vole, tak to Ty jsi ten nejlepší člověk na světě. Musím být. Natáčím, že jo? Je to jasný? Chceš ozdobičku na douta? Udělej si polivku. Já nebudu taky ale udělej si píču na douta.